Strana 39, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Podíváme se na úlohu A. Z laťky dlouhé 300 cm potřeboval truhlář nařezat 90 cm kousky. Kolik 90 cm kousků nařezal a kolik centimetrů laťky mu zbylo? Tak jak pak bychom si tohle mohli představit? Laďka, dejme tak, která je dlouhá 300 cm a řežeme 90, tak to mohlo takhle třeba, já nevím, 90 cm kousky. A nevím, kolik jich nařezal. Tak to je jednoduché. Teh 300 cm budeme dělit 90. Aha, hm. dělení, dělitel s nulou. Tak kdybych počítal 39 děleno 9, tak nejbližší nižší násobek by byl 27, jenže tohle je 300 děleno 90. Takže nejbližší nižší násobek bude 270 děleno 90, to je 3 a 270. Když odeberu o od 300, 300 minus 270 to rovná se. 30, takže zbytek 30. Hele, já si to udělám ještě jednou radši. udělám zkoušku, jestli jsem dobře počítal. Takže 3 krát ze zadu násobím, že jo? 90 rovná se 3 krát 9, 27 s 0, 270. A teď k tomu ten zbytek 270 a už vidím, že to je dobře. Plus 30 rovná se 300. A teď se podívám ještě zpátky, kolik kousku nařezal, takže nařezal 3 kousky a zbylo mu ještě 30 cm. Podívám se na odpověď, ano, nařezal 3 90 cm kousky a 30 cm mu ještě zbylo. Fajn, tak to je úloha A a tu úlohu B si necháme do dalšího videa.